Ahoj, tady Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás v siderickém tarotskopu na rok 2020. A mám tady připravené anděle hvězdného Avalonu a já se tady budu chvilinku míchat a budu se ladit na všechny své odběratele a náhodné chodce. To jsem řekl, jen jsem to řekl, už mi tady vystřelila karta. Tak se na ní podíváme, protože je poplatná pro nás všechny. Nejagáš. Tak to jsem nečekal, že to bude takhle a rychle. Nejagáš. Magická pravda. Tak já se tady naladím na tu kartu. Abys dosáhl svého nitra a napil se z pramene své moudrosti, vzdej se utrpení. Vykopej ho z kořeny, teprve pak rozjímej. Pravda se ti ozřejmí sama, nezastřena lží a klamem. Pomoc přichází ve správný čas. No, já když se na tu kartu ladím, tak vlastně ona je takovým vládcem pro ten rok 2020. Jo, ona nám bude vládnout a bude nás vést vlastně de facto. A říká, vzdej se utrpení. No jo, ale to je takový jako příliš obecný, že jo? Jak se mám vzdát toho utrpení? A co když nemám pocit, že bych vůbec trpěl? Ale jsou nějaké vzory, řekněme, které opakujeme a které nejsou v souladu s naším nejvyšším dobrem. A já si myslím, že dost věcí mám jako vyčištěných, zpracovaných a stejně vždycky najdu něco, o něco někde škobrtnu a řeknu, aha, to je zajímavý, tak tohle si bych měl taky ještě vykopnout. Zrovna dneska, jo, se mi to stalo. A vykopej ho z kořeny. Možná si to tak i můžu představit a možná bych si mohl udělat i v klidu meditaci, jo, jak vykopávám kořeny. A když to říkám, tak úplně vidím někoho, jak zápolí na zahradě s nějakým stromkem, co chce vykopat. A tím, že to dělá fyzicky, tak to dělá vlastně jako i mentálně. A děje se to energeticky i v něm. No, tolik lidí zase stromky nevykopává, ale úplně vidím, jo, jak někdo tahá nějaký stromek a nemůže ho vytáhnout a obkopává ho ze všech stran a pořád a ty kořeny se šíří všema směrama. Jo. A možná, že i ten druh meditace si můžu udělat, to, že se snažím vytáhat všechny kořeny toho utrpení. Protože teprve pak mám rozjímat. No a pokud jste někdy vykopávali kořeny, tak víte, že to je makačka a že se u toho pěkně zapotíte, vydáte nějaké množství té fyzické energie. Tady by se mi chtělo říct, vlastně je to podobné, jako když jdete na Ošovu dynamickou meditaci, tam taky vydáváte nejdřív velké množství energie a pak nakonec jste byli chvilku v meditaci. Jo. Ono to se tomu říká vlastně, že to je meditace celé, ale de facto je to příprava na tu meditaci, která pak přijde. Aspoň tak to teda vidím, nevím, jak kdo jiný. Teprve pak rozjímej. Teprve až potom, co vydáte tu energii při kopání těch kořenů. A ono někdy, když si mám vizualizovat, že tahám a vytahávám kořeny a to utrpení, tak ono to jako vezme poměrně dost vnitřní jako síly, energie. Jo, pokud to chcete dělat poctivě, jo, že si večer lehnete do postele na 2 hodiny a vizualizujete si, že taháte ty kořeny, kořínky, vyčištíte tu svoji zahrádku, vlastně zahrádku své duše, tak teprve pak, až když to uděláte, tak tam sednete celý spocený, umolousaný od hlíny a teď můžete jako rozjímat, takhle vám tečou čůrky potu a možná se budete chtít nejdřív jako umýt, a pak se vrátit té zahradě, pak si uvědomíte, no a to je takový celý tady rozmrcasený, to není úplně to pravý ořechový, jak jsem si představoval, že budu rozjímat. Pravda se ti ozřejmí sama, takže já v klidu můžu jít a tu zahradu si můžu udělat, můžu si ji jako vyšperkovat, tady můžu udělat trávník, tady záhonek, tady udělám cestičku, tady rybníček, tamhle zasázím nějaký vyšší trávy, tam dám krmítko, udělám si nějakou takovou zahrádku svý duše. A až to vlastně budu dělat, tak vlastně budu pozorovat, co se mnou energeticky děje. Tak já jsem vytrhal všechny ty kořeny, začal jsem si připravovat tu zahrádku, už se cítím líp a najednou, když jsem v té přítomnosti a vytvářím tu zahrádku své duše,
tak najednou dostanu vhled. Najednou se mi něco ozřejmí úplně samo. Je tam vlastně nulové úsilí. Já jsem vlastně o nic neusiloval. Nic jsem nehledal, žádnou pravdu. Já jsem se jenom staral o to, aby moje zahrádka duše byla že se na ní rozplynu. Pomoc přichází ve správný čas. A možná jste si říkali, tak teda mohl někdo přijít a pomoct mi s tou zahradou a vykopat to utrpení. Znáte ten pocit, jo, že tak vy jediný v té rodině se tady o něco snažíte, vy tady duchově makáte vlastně za všechny, oni to ani nevědí, ani to nikdo neocení a zase já mám tady teď makat. Pomoc přichází ve správný čas, až když mi kopu to utrpení z kořeny, až když začnu tu zahrádku, získám nějaký vhled, protože se mi něco otevře, tak pak přijde nějaká pomoc. A teď ještě není řečeno jaká. Možná to bude příval krásné vílí energie, která do vás se stoupí najednou, třeba se budete cítit lehčí. A vy budete najednou vědět, že jo, takhle jsem si to nějak představoval, takhle lehce tím a rokem půjdu. Chtělo by se mi říct, že jste minulý rok na tom pracovali. No jo, ale tohle jste vládce pro rok 2020. A pozor, magická pravda. Magická pravda tohoto roku je, a jsem si podrobila ten svou moudrej vůz, že kdo koncem roku 2019 neprošel branou do tmy a neutkal se svými strachy, s tím svým utrpením vlastně, tak vlastně v tomhle roce bude víc manifestovat toho, nebo to, čeho se bojí, než to, co je v souladu s jeho duší. Jo? Takže buďte rádi za to, že jste duchovně makali minulý rok. Já říkám, moji odběratelé na mém YouTube kanále mohou být tak nějak v klidu. Aspoň když si vyslechli tu věžbu, tak to nějak... Já nemůžu říct, že by byla všemocná ta věžba, ale mám takovej pocit, že člověk dostane nějakou inspiraci, něco se vyčistí už jenom tím, že to poslouchám, tak taková hrůza to snad pro ty mé odběratelé nebude. Doufám. Přeju si to. A magická pravda neznamená, že musí být nutně krásná pravda. Jo, to my tak máme uložený, že magická pravda to je, že se nad tím tak jako rozplyneme, ale nemusí to tak být. Magická pravda je právě v tom, že se ukáže ten magický rozměr té pravdy. Tak tohle si zmanifestoval na základě svých strachů, tohle si manifestoval na základě svých láskyplných myšlenek. A teď ty láskyplné myšlenky jsou v duchu, že prosvětluju svůj život a přijímám sám sebe. A přijímám svůj život takový, jaký je, a nesnažím se předstírat, že je jiný. No jo. Takže nejagáš. Je to karta číslo 25, takže možná, že to bude platit zejména pro ty, kteří jsou vibračně v roce sedmičky, anebo kteří mají životní číslo 7. A ještě mi tam chodí, že ti, kteří dovrší 25. rok života, tak pro ty kor, to bude jako... A tam mi chodí spíš ten... negativní nádech trošku, jo? Že tam budou spíš manifestovat ty svý strachy, jako protože 25 není ještě moc duchovního uvědomění. Prosím vás, to neříkám, že nemůže být 25letý člověk duchovně uvědomělý, jenom mi přijde, že to je ještě z části jako takové nevinné. Ta nevinnost tomu dává určitou ochranu, ale zároveň jako nějakou lekcí projít musíme. Jo? Takže v těch 25 jako kdyby jsme se měli něco naučit. Tak to mi chodí pod tím nejagášem. No a než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení siderického i nekválního zvěrokruhu, takže dávejte pozor na ten následující snip, kde se vám odroluje, jaké znamení, jak dlouhé je i nekvální, protože každé znamení je jinak dlouhé, například pana je extrémně dlouhá.
To znamená vlastně, jak dlouho slunce zůstává skutečně v tom znamení. Je to jiné oproti tradiční astrologii. Nikomu nezakazuju, aby se na tenhle ten pořad díval podle svého tradičního znamení, jenom ten, kdo mě zřejmě odebírá, si už k tomu došel, že je lepší si to sledovat podle toho, podle té siderické astrologie. Tak asi tak. A pokud by někdo z vás chtěl konzultaci, je možné přijet za mnou do Desné v Jizerských horách na osobní konzultaci. Je také možné využít RP pohotovosti nebo e-mailové konzultace. A pak na mém webu je mnoho videovýkladů, dálkových procesů, online seminářů a ročních školiček jako Rok s anděli, Rok s anděli 2, Rok s tarotem, Rok se špalíčky. Je tam poměrně dost široká nabídka, takže každý si může vybrat to, co je mu blízké. Je tam i dálková péče, pokud někdo má rád dálkovou péči, dálková zasvěcení. Takže skutečně je tam široká nabídka. Neváhejte se na mě obrátit. Tak jo, no a už jdeme na to. Připraveni? Milé ryby, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Já si tady domíchám karty a mrkneme se na to. Co vám chtějí sdělit? No, je tady poměrně jako vidět, že se snažíte, řekněme, až moc zastávat jako svoje stanovisko ve věcech lásky. Jako až moc se snažíte říct svůj názor, až moc chcete, řekněme, poukázat na to, jak to máte. Je tam hodně jako síly, který chcete prosadit, což ten vztah vlastně poškozuje, ale vy to nevidíte, ani tomu nerozumíte a pořád si říkáte, proč ty druhý jako kolem toho tak vyvádějí. Jako. A máte za to, že vám nikdo nerozumí, že vlastně nechápete, proč vás stavějí do role nějakého bubáka, jako když vy jako máte přeci dobrý úmysly. Takže tam máte takové to přesvědčení, že máte, že jste dobrý, jako dobrý srdce máte a nic zlýho nemyslíte, ale je tam moc ega, jako v té lásce, který by chtělo odložit prostě a jednoduše stranou. A když se dívám na jako výdej energie u vás, tak tam je vidět, že hodně energie vydáte na to, abyste utáhli všechny kohoutky a ani tak vlastně ten výdej energie nepřestává. Mně přijde, jako kdyby vám odtýkala energie směrem pryč, že pracujete, od nevidím do nevidím. Možná chcete nějaký uznání, ale vlastně to jde všechno vníveč, ta energie. No, moc lehko mi v tom není, když to tady čtu. A výdělky jako samotný, tak to je...
To je jako, že vy vyděláte peníze a už když je přebíráte, tak už se jako kdyby kazily v ruce a ještě než je donesete domů, tak jako kdybyste na stůl vysypali popel. Jo, úplně jako ta hodnota peněz tam nějakým způsobem jako ztrácí, jako hodně rychle ztrácí. Neadekvátní výdělky nebo moc velké výdaje nebo jako není tu vůbec žádná radost s tím. Je tam naopak jako pocit, že mě někdo pustil žilou. Já teda ho mám strašně silný ten pocit teď. A když se dívám na iluze, tak je tady vidět, že si děláte iluze rádi o svých pracovních vztazích. A zvlášť tehdy, když tam na vás někdo jako mrkne, jako že se mu líbíte, nebo že vy mu klidně na to skočíte, ale on ten člověk vlastně na vás mrká jenom proto, abyste víc makali. Takže se nedivím vlastně teď tomu úbytku. Podvody tady jsou, jako je vidět, že lidi okolo vás jsou dost neomalení a pak mi přijde, že ta neomalenost se pak přelívá jakoby všemi směry, jako i do domu, myslím, chci říct, i do domu. Největší podvod pro vás vlastně je, když vy doma chcete odpočinout, nabrat síly, protože jste úplně vyšťavení a najednou prostě přijde někdo, kdo z vás poslední zbytky té energie úplně jako vytáhne. Z tohohle úhlu pohledu už milujete z posledních sil jako de facto. No a spokojenost by vám přineslo, kdyby přišel nějaký nový začátek, kdyby prostě, ale jako úplně z ničeho nic, jako kdyby někdo mávnul kouzelným proutkem. Vy sami tu sílu pro nový začátek jako vyloženě nemáte. Ale je zajímavý, že vlastně harmonogram, tak jak ho máte, vy jste s ním spokojeni. Vy jste vlastně spokojeni s tím, že jste sedřený z kůže, s tím, že jste jako zneužívaný, že vlastně vám to dělá dobře. A teď se znovu vrátím k tomu egu. Vy tady něčím potvrzujete jakoby svůj pocit důležitosti, který ty druhý nechápou. Jako nechápou, jak se sebou můžete nechat zametat. Nechápou, jak a proč pak od těch druhých vyžadujete něco, co vám dát prostě nemohou. Jako jo. No a když se dívám na změny, no tak změny tady jsou skutečně jako až tehdy, když vyhoříte. Až tehdy, když onemocníte. Až tehdy, když už nebudete vědět kudy kam. Jo. A když se dívám na vize, no tak ty vize jsou do té doby jako iluze. Vy vlastně si stavíte iluzorní zámky, které vás vedou k absolutnímu vyčerpání. A teprve, až se vyčerpáte, lehnete popelem, tak teprve pak bych řekl, že nějaká vize se může objevit, protože bude vyplývat ze situace. Jako poznání, aha, tak já jsem vyhořel, můj život je takový a makový a teď bych potřeboval udělat tenhle jednoduchý krok. No, síla. Když budu upřímný, když budete vy upřímní, tak náhoda. Když budete upřímní, tak si uvědomíte, že věci, které se vám dějí v životě, nejsou náhoda. Že to má vnitřní souvislosti, že to jsou takové ty nepoznané synchronicity a začnete to trochu vidět. Když budete víc v meditaci, tak se ospravedlníte. No, tak se dostanete z toho odsuzování, jako a do kterého jste tam zapletený s těmi druhými. Já to tam cítím ale s obou stran. Když budete dělat, co vás baví, tak se zbavíte nějakých závislostí svých na něčem a někoho na vás. Protože tady děláte očividně něco, co vás taky moc nebaví. A příprava na cestu, vnitřní nebo vnější, co k tomu potřebujete, abyste se dobře připravili na cestu.
Proč stavíš sebe do stínu a druhé do světla? Asi to máte přestat dělat. A přišla ještě jedna, jestli bolest. Uvědom si ten rozměr té bolesti, toho vyčerpání, té únavy. Nepřetahuj svoje síly. Barva pro vaši duši. Barva pro vaši duši. Pro příští rok. Xayael, blankitně modrý nebe. Koukejte se hodně do nebe, čerpejte energii z nebe i z mraků. I z toho kontrastu, i z toho sluníčka, který vyčahuje spoza toho temného mraku. Tyhle ty přírodní barvy vám budou dělat dobře. Slovo, které když uslyšíte... Prázdno. Prázdno. Tak vám tam něco jako docvakne, nějaká souvislost, takže slovo v roce 2020 prázdno, až ho uslyšíte v nějaké souvislosti kontextu, buďte pozorní. No a podíváme se na moudrost. Když vykopete utrpení z kořeny, tak jakou moudrost ve svém životě zažijete? Nebo k jaké moudrosti se doberete, spíš takhle. Muž byl tak skoupý na lásku. A je. To mi tady něco říká. Až jeho srdce osedlala tíže a neuměl navázat ani přátelství. Časem ho rozbolela záda, dostal infarkt a teprve někdy potom začal lidi víc pusinkovat a objímat. Nezapomněl ale také na výtku své ženě, která ho drezurovala. I jsme tím, s kým žijeme. To je to vyčerpání a to neporozumění v tom partnerství. Jsme tím, s kým žijeme. No, ale to pusinkování a objímání, to je ta moudrost. A to nezapomněl na výtku své ženě, ukazuje, že nechcete opustit vztah, který vám už jako nevyhovuje. Ten pocit bezpečí je pro vás důležitější. Ty jistoty. Tak jo. No a my se uvidíme příště. Pa, pa, pa.